mistrovské odpoledne. Vítění v brance bude Petr Bříza, první pětka, respektive první obrana Kadlec Gudas, v útoku Jelínek, Janecký, Lubina. Švehla Musil, naše nejproduktivnější obrana, a před nimi litvínovský útok Rostol, Lang, Kašťár. Ščerban, Šmehlík, Procházka znovu na pravém křídle vedle Rajchla a spolu s nimi nalevo Igor Liba. Připraveni brankář Oldřich Svoboda a Jiří Jonák do obrany a čtvrtý útok bude hrát v sestavě, tak jak jsme si také už zvykli, Patrik Augusta, Petr Hrbek a Richard Žemlička. Taková je naše sestava, on je nikoli tedy Renato Tosio, ale jeho mladší talentovaný nástupce. V obraně Loyenberger Sutr a první útok Hollenstein Lity Brodman beze změny. Druhá obrana Kessler Riva, Kessler včera nedohrál. V útoku Triulci Montandon Fair. Třetí sestava Balmer Bertadža, Antisin Weber Jörg Eberle, kapitán mužstva. Připraven tedy do branky bude dnes Tosio a Švýcaři už nemají mnoho na výběr, jenom čtvrtý útok Honegger Rotaris. Čelio Honegger bude zaskakovat v obraně, dva útočníci Rotaris a Čelio připraveni do hry. Než dozní znělka mistrovství světa, představíme si rozhodčí. Gerhard Lichtnecker z Německa bude dnes pískat červenými rukávy jako hlavní. Na čarách Lowell Dick. A spolu s ním Konstantin Komisarov, Lowell Dick je z Kanady, Komisarov z Ruska. Přesně ve 13 hodin 10. května 1992 začíná boj o bronzové medaile na mistrovství světa. Ke Musil, který ale nenahodil přesně, a Slovenské federativní republiky Václav Havel sedí mezi diváky na východní tribuně mezi Pavlem Učnem, předsedou Federace ledního hokeje, a Věrou Čáslavskou, předsedkyní Československého olympijského výboru. Ještě Liba, dostává kotouč, Liba, gól, vedeme 1-0. Igor Liba se trefil a tentokrát bez náhody, beze všeho, bez přípravy vystřelil. 2:16, první naše střela na Pavonyho a první gól. Výborný začátek. Moc pěkně vrátil Reichl Libovi do tandemu. Ten střílel přes dva hráče, to bylo výhodné, protože Pavony měl zakrytý výhled. Ano, Pavony šel pravým chráničem trošku víc do strany a sám mezi betony inkasoval a bruslí si puk trošku do síťky srazil, ale byla to čistá střela. Igor Liba po přihrávce Roberta Reichla dává náš první gol. Takhle se z první střely našich radoval Petr Veselovský a vedle něj Ivan Hlinka, který určitě přesvědčoval, že musíme dnes tu bronzovou uhrát. Hrnu je na trestné lavici zadržení a naši mají na začátku 4. minuty hned první přesilovku. Hráli přesilovku, moc jsme toho nestihli. Tomáš Jelínek na trestné lavici. Přicám a na dvakrát nevyškrábl kotouč při té kličce hráku. Ale 3-2. Ščerbán. Lank ještě nedal branku na tomto mistrovství. Tišek pospíšil, ale šéfem byl Jaroslav Holík. Švýcaři jsou v plném počtu až 6 sekund a těch právě uplynulo. Hráli přesilovku. Reichl. Švehla. Ještě jednou Robert Švehla. Reichl je sám před brankou. Škoda. Velmi chytře tam dával Procházkovi. Tak to byl Procházka před chvilkou v tom rohu, ano. Reichle. Ještě udržel puk, ale Montandon ho nakonec srazil, takže na
Na začátku 7. minuty stále jenom 1-0. Nebezpečnou hru vysokou holí. Ale také na druhé straně Patrik Sutr. 31-7. Takže se bude znovu hrát 4-4. Patrik Augusta včera vypracoval krásný druhý gól proti Finům. Škoda, že to nebyl gól vítězný. Švehla Žemlička čekala vlevo na přihrávku a byla slibná příležitost. Vypíkaře Petra Břízu. Teď Hrbek. Sražená, kdyby to bylo nutné, anebo možné. Dře Petr Bříza do Apačky. Pozor. Nepříjemná střela. Dobré Bříza. Gol tam Tosio. Dobré, gol! Jeho autorom Švehla. Perfektná prihrávka Lubinu. Ešte krajšia strela Švehlu. Nášho najproduktívnejšieho obráncu na šampionáte. Áno, po tejto strele prekonal švajčiarského brankára Pavoniho. Pekne sa pozrel. Doslova prestrelil švajčiarského gólmana. Veľkú zásluhu na tomto góle má Lubina. Úplne voľný Triulci. Ešte šťastie, že mu Montandon neprihral. Čiari boli v týchto chvíľach veľmi nepríjemní. Žemličkovi a bol tam ešte Augusta. Takmer sa dostal do šance. Švehla. Rosol vrátil Švehlovi. Musil. Dobrá strela. Opäť Musil. Rosol. Ešte 5 sekúnd. Skúste to, chlapci. Kašťák. Kuk sa dostal nad bránku švajčiarska a mimo hraciu plochu, takže sa nám skončila úvodná tretina. Vedieme 2-0 po góloch Libu a Švehlu na začiatku. 20 sekúnd druhé tretiny zápasu o tretí místo na mistrovství sveta už máme za sebou. Nemá střelecké štěstí. Musil. Bříza chytá velmi spolehlivě a tři šance Švýcarů v první třetině spolehlivě kryl. Teď Rosol s Langem. Rosol volil střelu. Lang najížděl volný na levé straně. Ještě Kašťák. Netref. Ščerbán. Liba. Jednou ten zákrok a tady jeho autor, který včera jste to viděli velmi dobře v přímém přenosu. Má ránu nad levým okem. Se dostal a připravil šanci Čeliovi před Břízou. V ránce Bertadža, Loenberger. Tam je Hollenstein. Loenberger, výborně Petr Bříza. Balmer. Tak druhá střela na Břízu během přesilovky a sami vidíte, že je po naší přesilovce, respektive po našem oslabení a po švýcarské přesilovce a přesně v momentě, kdy se Procházka vrátil na led. Další přerušení. Mířil dobře. Reichl. Našel Libu. Ti dva si stále více rozumějí a hrají v posledních zápasech daleko lépe než v základní skupině a to je dost důležité, rozhodně tedy v důležitějších zápasech příjemné. Trský, byl to tuším obránce Loenberger. Ne, ten je teď na ledě, takže to musí být jiný hráč, ale Augusta Musil.
Ještě tam byl Hrbek a Patrik Augusta, ale Švýcaři se tentokrát ubránili, jenomže nerozehráli úplně nejpřesněji, takže Richard Žemlička. Mohl uplatnit svou pověstnou kličku do backendu. C a na Lityho, výborně Petr Bříza a strazili jsme kotouč do rohu. Tady ještě souboj Petra Břízy s Čeliem. Vystřelil znovu pozorný Petr Bříza, tak teď Švýcaři přece jen častěji zahřívají Petra Břízu a dávají mu možnost zákroku, teď například Lity. Ještě tam byl Čelio. Hollenstein. Švýcaři znovu potvrzují, že dávno nejsou týmem na podcenění. Kašták tam dobře přejížděl před Pavonem. Škoda. Ne, musil. Liba. Tady je Procházka. Proti němu Sutr. Liba stačil na Rajchla. Liba si hledá střeleckou pozici. Využijeme presilovku. Pauloval Hollenstein. Takže dvě minuty. Sol. Švehla. Musím, je tam volný. Rosol. Tak nevím, či to byla strela, alebo nahrávka. Zkusíme to ještě raz. Musilo. Kašťák. Myslím si, že zbytočně držíme puk. Kašťák se pokusilo být s dvou hráčů Švajčiarska. Ehlík, Štěrbán. No chlapci, tak zkusme to teraz. Rajchel! Si to zkusil v oslabení. A Hollenstein už je na ľade. Liba. Pokusil sa zadovkou uvoľniť Augustu, ale Švajčiari hrajú pozorne. Pozor na Švajčiarov. Kessler! Ale nevieme získať puk. Hollenstein. Čelio. No tak chlapci. No! No prosím! Eberle znižuje. A vypomstilo sa nám to. Hráme veľmi ľahko vážne. Eberle sa takto dostal k puku. A Bříza bol bezmocný. Pekne zápestím vystrelil. No, tak škoda tejto situácie, pretože mohli sme ten puk získať, boli tam traja naši hráči a jeden Švajčiar a predsa len sa dostal k puku Eberle, vystrelil a Bříza sa dal tento raz prekvapiť. Dúfam, že to bude pre nás ponaučenie. A ešte nezapísal do streleckej listiny. Dobre naštiel Rosola. Mali sme šancu. Stále Rosol. A pap. Dobre vystrelil Lipa. Tak viedol švajčiarsky tým Fintaminen. Teraz dostali príležitosť John Sletwall a Bill Gilligan. Procházka. A opäť Antisin. Tam potiahol Musila a v zápätí František oplácal. Tak nie, bol tam Švehla, áno, Švehla, Švehla. Ja som sledoval Františka Musila, čo urobí. A fauloval Švehla. No, čiari sú nepríjemní. A ďalšia strela z hokejky Montandona. Ultimu. Len to tak zahúčalo v hale. Malmer. Švajčiari rozkrútili poriadny kolotoč. Ale Švajčiari. Hollenstein.
A hráme v plnom počte, Švehla už je na ľade. No. Vylučuje Kudasa na 2 minúty. Pravdepodobne za úmyselné zaľahnutie puku. Takže poskytujeme Švajčiarom jedinečnú príležitosť. 2 minúty sme museli sa brániť v početnom oslabení a teraz opäť. Posledná minúta druhej tretiny. Pozor na Švajčiarov. Palmer. Liba. Igor, vyhoď puk. Švehla. Sutr. Reichel. Skúsil to sám. Čas v tejto chvíli hra pre nás. Federle. Švajčiari získali puk. Je šťastie, že Bříza chytá spoľahlivo a dostávame gól. Triulci. Švajčiari využívajú presilovku. No prosím, sekunda do konca druhej tretiny. Ej, tak to je zlé. Triulci prestrelil nášho Petra Břízu po tejto akcii a skóre sa mení. Sekunda do konca druhej tretiny a Švajčiari vyrovnávajú na 2-2. Takže sme poriadne doplatili na ľahkovážnosť. Áno, končí sa druhá tretina, 2-2, no a záverečná tretina sľubuje dramatický hokej. Na góly 2-2, doufujeme, že o přestávce v naší kabině padla ta nejsprávnější slova. Zahájili jsme trochu netypicky litvínovským útokem. Stavili sletvo s Gligenem ze svých klubů. Z Lugána i z Bernu je tady po 5 hráčích, ale přitom jsou tu z Lugána 3 jiní než na olympiádě. Ivan Hlinka složil náš tým především z finské ligy a z domácích klubů a hájů. Zbytek doplnili dva profesionálové z Calgary, německá liga, italská liga, Reichel. Ten je právě z Calgary Flames, to všichni určitě víme. Janecký, tak zdá se, že hrajeme už jenom na 3 útoky, ne. To byl Liba, tak jsem se pomýlil při identifikaci. Gudas. Svezl jsem... Oh, konečně Ota Janecký! To je radost, Ota Janecký, který patřil k našim nejlepším střelcům na olympiádě, dává svůj první gól na mistrovství světa. Tak Ivan Hlinka stáhl naše útoky už jenom do 3 formací. Janecký se dostal před brankaře Pavonyho a potvrdil, že ještě stále má rychlé ruce a přehled při zakončení. První gól od Otakara Janeckého. Vedeme 3-2, minuta 35 sekund uplynula ze třetí části. Také by rád dal konečně branku na tomto mistrovství. Švehla, Rosol tečuje. Nemá štěstí Petr Rosol. Lang. Velmi šikovně na Kašťáka. Ten svůj typický nápsah. Švehla tam byl. Trle, dobře Kadlec, obětavě proti němu. Reichl. Janecký. Janecký se tedy vrací na pravé křídlo. To, co kdysi hrával.
Pardubicích i v reprezentaci. Žíza před Antisinem celou. Petr Rosil. Škoda, ještě vracel Žemličkovi pavony, všechno vystihl. Robert Švehla je vynikající v nájezdech před branku znovu. Škoda. Petisova nebo Kasatonova nebo jiní kozáci světového hokeje. Robert Švehla připomíná mi nováčkem na mistrovství světa. No. Byl to náraz těla na tělo. Je to těžké, rozhodčí to mají těžké, ale nevím, jestli náhodou nebyl ten předchozí zákrok na Rajchla naprosto totožný. To tak vydrží. A jdeme dopredu. Štěrban. Polestein. Sol! Škoda! Polestein! Adlec! Prvé gól! Rajchel! Samozřejmě, Rajchel! Tak to je výborné. Důležité je, že dáváme čtvrtý gól po této akci. Rajchel je v takýchto případech majstrom. Pekne zpracoval puk, pozrel sa a pri vyrážačke poslal puk za pavony o chrbát. Pekný gól. Tak. Vľavo mu korčuluje Hrbek. Typicky cez ruku, presne prihral. Dobre striedal Štěrban. Čuluje Hrbek a ďalšia bomba. Pavony výborne. Hoenberger výborne, Petr Bříza a Luty na trestnej lavici spoločne s našim hráčom Švehlom. Gova tento nepriazný výstav. Ale nebol to jednoduchý zápas. Mali sme s nimi problém. Jedli... Šťák! Dobrá strela. Celé 3 minúty do konca zápasu. Veľmi sa Otakarovi na trestnú lavicu nechcelo ísť. Dal nesmierne dôležitý gól na začiatku tretej tretiny. 18. minúta záverečnej tretiny. A impulzívny Ivan Hlinka. Švajčiari odvolali brankára, majú prázdnu bránku, takže pavony na striedačke. Majú o jedného hráča na ľade viac. 5 proti 4. Dobre zabojoval Procházka, Žemlička, Hrbek. 5-2. A je to jasné. Hrbek napodobnil nášho kapitána Jelinka, ktorý už dal na šampionáte 3 góly do prázdnej bránky. Pekne sa pozrel a ľahúčko citlivo poslal puk do švajčiarskej prázdnej bránky. Áno. Jelínek. Určite sa budú o tom ešte rozprávať po zápase. Na šampionáte nebolo výhodou. Ten, kto to urobil, stále inkasoval, že bronzová medaila už nad neunikne.
hlava při puku. Rosol. Vrátil puk Švehlovi. Zkusme to ještě. Rosol. Plty. Má tam volného Honegera. Sutr vystřelil. Ale Švajčiari sa vystavili z útočného pásma. Posledné sekundy zápasu v boji o bronzovou medailu. Ani Švajčiarom, ani nám sa už nechce hrať. A je to jasné, porážame Švajčiarsko v boji o bronzovou medailu 5-2. A to je dobré. Myslím si, že naši chlapci si zaslúžia pochvalu tu na majstrovstvách sveta. Škoda, že im nevyšiel zápas s Fínskom. Ale natrafili sme na veľmi dobrého a disponovaného súpera, takže musíme sa uspokojiť s bronzovou medailou. Iste je spokojný aj náš pán prezident Václav Havel. Sladké tóny našej štátnej hymny dozneli a my gratulujeme našim chlapcom k zisku bronzovej medaily. A budeme svedkami ešte vyhlásenia najlepších hráčov v zápase. Tu sú strelci v záverečnej tretine Janecký, Rajchel, Hrbek. Ceny najlepším hráčom budú odovzdávať Vladimír Martinec, ten je vľavo, a profesor doktor Vladimír Kostka. Takto dával góly čarostrelec Vladimír Martinec. A nebude tam Kostka, ale Karel Gut, takže maličká zmena, nic sa nestalo, Vladimír Martinec, trojnásobný majster sveta, 42-ročný, bývalý československý reprezentant, 11-krát štartoval na majstrovstvách sveta. Karel Gut odovzdáva cenu najlepšiemu nášmu hráčovi Procházkovi, vrátim sa ešte k Martincovi, bol vyhlásený ako najlepší útočník na majstrovstvách sveta 1976 a trikrát bol najlepším útočníkom na olympijských hrách a raz na kanadskom pohári v roku 1976. Odovzdal cenu najlepšiemu švajčiarskému hráčovi Montandonovi. Takže zatiaľ sa s vami z Pražskej športovej haly lúčime, získali sme bronzovú medailu na majstrovstvách sveta a tešíme sa na finále. Zatiaľ dobrý deň.